Benešovští rodiči letos poprvé zorganizovali mikulášení pod vánočním stromem na náměstí Cypriána Lelka. Máme tady dva hezké stánečky, jeden je peklíčko, jeden je nebíčko, v nebíčku máme čajíček, punč pro děti, v peklíčku samozřejmě máme pro tatínky nějaké na zahřátí, máme tam rumíček. Sešli se zde rodiče se svými ratolestmi, které byly po zásluze za celý rok odměněny. A to samotným Mikulášem, kterému však museli nejprve zaspívat. Spí včely úr, spí bílá zahlada, spí světa půl, blast jako obsáda. Připravili jsme si pro děti dneska nadílku, kterou rozdává čert, Mikuláš a andělíčci, máme perníčky. A vám taky přeji, abyste byli celý rok hodní, protože jináč mám tady čerta a ten si vás vezme do pekla. Hodné děti si na starost vzali andělé, ty zlobivé pak samotní čerti, kteří děti pořádně postrašili. Tradiční pozdrav čertů se ozýval z každého koutu. Z Dolního Benešova, Markéta Aníková.